So Bylo Nebylo. Bylo Nebylo is a concept whereby we have a chance to see Impressionist art in a different way. All masterpieces of Renoir, Monet, of Van Gogh, Signac, and Kubista, and they created kind of a concept whereby when you walk into this environment, you hear the music that was done at that time, you're in the head of these people when they were painting. Výstava je unikátní tím, jak veliký prostor dokážeme obrazem pohltit. Divák se nachází uprostřed zážitku, malé děti si chodí a dotýkají se obrazů, velcí si sedají a dívají se na to, co se vlastně kolem nich odehrává a stávají se součástí toho obrazu. Thanks to this equipment that I have here, which is not noisy, which doesn't create too much heat, it gave me the best environment possible to be able to deliver the success that we have here, then we want also to continue and bring to other countries. Jsme velice rádi, že se do Čech podařilo dostat tuto unikátní zážitkovou instalaci a že pro ně byly vybrány projektory značky Panasonic. Tato instalace je unikátní tím, že kombinuje různé rozlišení projektorů. Začínáme na rozlišení VUXG a končíme na rozlišení 4K+. Další zajímavostí je použití a sladění různých svítivostí těchto projektorů. Projektory použité v této instalaci začínají na 10 000 ancilumenech a končí až na výkonu 30 000 ancilumen. Rolí AV Media Events bylo nadizajnovat technologické řešení a zároveň vytvořit prostor tak, aby byl zajímavý. Takže my jsme si hráli s prostorem a hledali jsme takové řešení, které bude udržitelné z pohledu ceny a zároveň budeme schopni dosáhnout zážitku pro diváka. I was extremely pleased to bring this concept in the Czech Republic. It existed in France, it existed in other countries, but was never brought here. My jsme hledali nějaký projekt v rámci covidu, kde bychom uplatnili jak nějakou dohodu spolupráci s venue a vytvořili něco, kde by se lidi během covidu mohli pohybovat a co by bylo pro ně zajímavé, co by bylo atraktivní a uplatnit zároveň techniku. I also thought that it was a great idea to do that because of the COVID situation, where you could have people entertaining themselves, a whole family, with distanciation, respecting everything in terms of security and sanitarian needs, but at the same time being in an environment that would be immersive, where they could learn things, and they could just let go on their imagination. AV Media usilovala o to, aby prostor zůstal funkční i ve chvílích, kdy by výstava neprobíhala. Plátna jsou mobilní a jsme schopni je v krátké době celé sundat a může se odehrávat ve Foru Karlín, se může odehrávat i jiný typ akce. I can run this exhibition in advance, I can promote it, I can put the screen up, put the screen down, it takes about 3 to 4 hours and it becomes extremely flexible. And this is one of the things that we want to take around the world.